No to někdo vidí, že bych to poslal na dvojku. Kom. No jasně. No dávka. 100% dvojka. Hej Pepo, z čeho píše? Počkej, já jsem si to psal. Jo, tady to mám. Za Azie. Píš mi to. A to jsme brali? Já myslím, že jo. Hele, Juli, znáš tohle kluka? Jo, jo, vím, vím. Ty vado, já jsem jako předevčírem potkala s nějakou holkou. Ty vado, kdybys to viděla? Hele, jo, známe jméno, kdo se trošku točí. No Moniku, ty tam snad spíš. No jo. Tebe to vůbec nezajímá? Na to se může vykašlet, to bych musela zažít. No ale to bych chtěl zažít každej. Víš co, tak si tam let. Tak, pokračujeme, prosím vás. Tak, zajímavosti. Hej, Moni, Moni, hej, koukej, co jsem našla. Našla jsem letenky do Rio de Janeiro. Letíme? To je super nápad. Se brazilském Rio de Janeiro konali... Já tak letíme. Konci. Poletíme do Brazílie. Bože, co se děje? Letíme do Brazílie. Borci, zítra Brazílie, letíme. Hele, tak to vypadá, že všichni souhlasají. Tak to kupujeme? No tak kupujeme. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar. El ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar. El ritmo de la noche, sounds of fiesta. Jo, kde je to slibovaný sluníčko? To je zase všude oblačno, to je strašný. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. To nemůžete ale takhle hrát. Učne. To je jiná barva. Kdyby se se mě zbláznila, tak já vyhraju.
Ale co ta šváchy, nemá megafyziku? 20 po, ta tam ještě není. Co je? No to snad není. Hanko, prosím tě. No. Kde jsou tvoje děti? Já mám tam jen hodinu fyziky. Tam je prázdná třída. Co se děje? Já vůbec netuším. Mají nějakou akci? Ale vy to máte hrozně. No, no normálně, hodina. To je divný. Můžu jim zavolat, jestli teda? No tak jim zavolaj. Tak. Jdej. Hej, no dobrý den, paní profesorko. Prosím tě, Marku, je tady situace, že paní profesorka Švachová vás hledala ve třídě a zjistila, že tam nejste. Jak odletěli? Jakože jsem řekla, že si to máte zažít. Ale na tohleto já teda opravdu nemám nervy. Prosím tě, někde jsou nějaký letenky. Teď se no tamhle něco je, něco je ale teda. Stole. No ale Marku, teda ty, já jsem úplně na infarkt. Mě z vás úplně hrábne. Ale tady něco je. Ničti to, já na to vůbec nevidím. Gbono Airways. No, jakože máme letět za váma? 2.2. No hele, to si s váma teda ještě vyřídím. Z Prahy? No, tak já se ještě vozvu, prosím Rio tě. Rio de Janeiro. Cože? Ale to vůbec nevypadalo, že no, letím mám. No, proč ne? Te besa y te desnuda con su baile demencial. Cierras los ojitos y te dejas arrastrar. Y te dejas arrastrar. Ella que serás, vive la vida loca y te dolerá si de verdad te toca. Ella es tu final, vive la vida loca. Gustavo Lima e você. Dobře, ale poslední, jo? Dopijte a vypadněte. Slyšeli jste? Dopijte a vypadněte! Hej. Říkám, dopijte a vypadněte! Všichni! Já vás dojdu! Vypadněte si všichni, vypadněte! Běžte domů! Panda. Tyjo, to je nuda. Tě to tady nebaví. Jak kdyby se tady dalo ještě dobře zakalit? Nevím, když se půjdeš jen porozumět. Počkej, já jdu s tebou. Ale koukej. Je, to je druhý, to je dneska. Super. Tak jdem pro ostatní. Pojďte se sem podívat, rychle. Rychle, pojďte.